Naše kroky dnes směřují do Vysokého Chvojna. Záměrně jsme zvolili zasněženou zimní krajinu a těšíme se na příští návštěvu v dalších ročních obdobích. Obec Vysoké Chvojno leží v nadmořské výšce 305 metrů severozápadně od města Holice na svahu obráceném k jihu s výhledem na Kunětickou horu. Naším cílem je klidná a tichá příroda, kterou nacházíme v místním přírodním parku, kde je arboretum, zámeček a zookoutek. Arboretum bylo založeno v letech 1886 až 1889 v anglickém slohu markrabětem Alexandrem Palavicinim na výměře 6 hektarů. Je zde před 220 druhů jehličnatých a listnatých stromů, různé druhy rododendronů a azalek a jiných keřů. K nejvzácnějším patří 110 let starý liliovník tulipánov květý a zejména pazera vzbíhavý, druhý největší exemplář v České republice. Jednotlivé stromy jsou označeny popiskami. Celé arboretum je v současné době ve správě lesního družstva Vysoké Chvojno. Park je přístupný pro pěší turisty po žluté značce z nádraží Holice kolem památníku doktora Emila Holuba a rybníku Hluboký a Blažek přes rozcestí Vyselce pro automobilisty z parkoviště ve Vysokém Chvojně u fotbalového hřiště u silnice z Vysokého Chvojna do Borohrádku. V parku je studánka s lahodnou vodou, pro kterou jezdí lidé ze širokého okolí. U zámečku je pozorovatelna, ze které můžeme vidět jeleny, daňky a muflony. Tato zvířata jsou velmi krotká, můžeme je pozorovat zblízka. Zámeček prošel celkovou rekonstrukcí a od roku 2013 slouží jako penzion a restaurace.